Strana 48, cvičení 3. Přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy. Vypočítejte, kolik zaplatí vyučující za jízdenky pro všechny žáky. Úloha A na výlet jelo 25 žáků a jedna jízdenka stála 70 korun. Tak jak to vypočítám? 25 žáků krát jedna jízdenka a tohle si myslím, že bychom mohli zvládnout z paměti. Takže rozdělím si to na desítky a jednotky to. Co to? Prvního činitele. To je 25 a, a vynásobím druhým postupně. Takže druhým činitelem samozřejmě. 20 krát 70 plus 5 krát 70 a teďka vynásobím. 20 krát 70, 2 7, 14 a 1 0, druhá nula, 1400 plus 5x7 35, 0 k tomu 350, teď to dám dohromady. 1400 plus 300, 750. 1750. Může to být pro někoho náročné. Tak zkusíme to porovnat, když to napíšeme jako písemné násobení. Takže tady musí být krát a 75 jednotky desítky pod sebou. Potrhneme. Ale je tady 0, tak se píšeme 0 a pokračujeme v násobení u desítek. Takže 7x5, 35, 5 napíšeme, trojku si necháme na později. tu přičteme později, 7x2, 14 a ty 3, to je 17. Odzadu se píš... napíšeme tak, 1750. No a záleží, výsledky máme stejné. Co je pro koho jednodušší? Por... Vyučující zaplatí 1750 korun. Tak, to jsme zvládli. No ale bečko, to uděláte vy. 31 žáků, jedna jízdenka 90 korun. Přerušte si video a vypočítejte. Já vám za chvíli ukážu řešení. Tak, máme. Čím jste počítali? Pamětně nebo písemně? To už záleží na vás. Hlavně, jestli máte co. Správný výsledek. Takže tady vyučující zaplatí 2790 korun. Tak máte, zvládli bezvadný.